Čau, všechny vás zdravím, tady Jose. Já jsem moc rád, že se vidíme zrovna u tohletoho videa, který je pro mě osobně hodně speciální a výjimečný, protože se jedná o svatební dar mým dvou skvělým kamarádům, Romanovi a Janě. Takže, Romane, Jano, přeju vám hodně štěstí, zdraví a lásky. Věřím, že se vám tohleto video a tohleto můj svatební dar bude moc líbit a bude vám připomínat ten úžasný a výjimečný den, který jsme měli možnost společně prožít. Tak jo, tak díky a já už nebudu kecat a pojďte si to užít. Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down. All of me is yours, every part of me. 'Cause we're in this together now. You and me together now. What's the point of living? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. Without you. Without you. Without you. From darkness, even when the sun don't shine, even when the sun don't shine, give me your strength and show me your weakness. 'Cause we're in this together now, you and me together now. Pane ženichu, Romane Kříži, zda uzavíráte dobrovolně a z vlastní vůle sňatek se zde přítomnou nevěstou, slečnou Janou Majerovou. Tož, ano. Děkuji. A nyní se táži vás, slečno nevěsto Jano Majerová, zda uzavíráte dobrovolně a z vlastní vůle sňatek se zde přítomným ženichem panem Romanem Křížem. Ano. Děkuji.